Zdravím tě u dalšího videa a dneska se společně půjdeme podívat do Moravské galerie, protože se tady nachází takový speciální multimediální projekt s názvem Tragódia a je to vlastně od britské umělkyně Tai Shani. Wow, no tak co na to říct, podle mě ta výstava byla naprosto superová, s tím, že já jsem viděl něco podobného vlastně ve Vídni, když jsem byl před rokem. Bylo to taky takové to abstraktní umění, s tím, že já vám tady dám nějakých pár fotek, abyste viděli, o co šlo. A bylo to naprosto super a začalo se mi to líbit. Každopádně teď zpátky k té výstavě. Vlastně prvky jsou rodinné vztahy, problémy a jak se s nimi vypořádat nebo nevypořádat. Je to takový zajímavý, probíhá to vlastně v jedné místnosti. S tím, že nezapomeňte na to, je tam i virtuální realita, která je součástí. A pustí se vám 10 až 15 minutový film a vy můžete vidět vlastně hodně takových prvků, které se potom odehrávají vlastně i na té živé výstavě. Takže projděte si to, podívejte se, dávejte si pozor a potom si schválně podívejte na ty prvky, které jsou vlastně podobné. Je to celkem zajímavě udělané a celkem se mi to líbilo. Každopádně vstup na tady tu výstavu je zdarma, s tím, že pokud chcete, tak koná se to v rámci větší výstavy Art is Here od Jindřicha Chalupeckého, takže si můžete koupit lístek i na to, projít si to. Výhoda ale je největší asi v tom, že vlastně toto je představený, tahle výstava teďka v Brně a bude potom představena v Dublinu, takže asi je to takový celosvětový a zároveň je to tady v Brně, takže nemusíme nikam chodit. Takže za mě paráda. No aby toho nebylo v dnešním vlogu málo, tak jsem se šel podívat ještě do Obory Holedná. Ne, teď vážně, toho člověka za mnou, jak jste mohli vidět, jak proběhl, tak toho si nevšimejte. Prostě se chtěl podívat na zvířata, tak jsem ho vzal sebou. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, určitě mu dejte velký palec nahoru, napište do komentáře, jestli se vám tahle výstava líbila a hlavně odebírejte tento kanál a sdílejte toto video se svými kamarády. No a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, tak zatím.